Obec Vyklice, ležící jižně od Chabařovic, má za sebou historii delší než půl tisíciletí. Poprvé je připomínána k roku 1239, kdy je zmiňován Jindřich z Vyklic, který roku 1254 spolupodepisoval smlouvy oseckého kláštera. Roku 1399 patřilo zboží Vyklice Jindřichovi Zubatovi a jeho synům. V roce 1404 Jindřichovi a Mikulášovi Rybnicům na Chlumci. Roku 1417 náležely Vyklice ke Krupce a byly v jejím vlastnictví až do roku 1487. Roku 1579 koupil Vyklice Jan Horas Ocelovic. Roku 1623 ji získal Jindřich ze Stralendorfu a roku 1636 byla věnována Markusovi Vachtelovi z Eisfeldu. Hrabě Kolovrat Lipštejnský kupuje roku 1714 obec zpět ke Chlumci a dává zde stavět velký hospodářský dvůr. Padlých z první světové války, jehož autorem je Eduard Meller z Vyklic, zřídila obec proti budově školy v roce 1920. Ale vraťme se opět k historii. 23. března 1643 ve 30leté válce byla obec císařskými zapálena a vypleněna. Po této válce bylo ve Vyklicích 6 usedlostí pustých a pouze 4 obydlené. V roce 1813 byl za bitvy u Chlumce ubytován v domě číslo popisné 1 velitel rakouské armády generál Colloredo Mansfeld. Z památkových objektů zapsaných ve státním seznamu je třeba si povšimnout barokní kaple z roku 1730 stojící na návsi. V jejím interiéru je umístěna plastika Jana Nepomuckého z Andílky. Je to barokní dílo zdejšího rodáka Daniela Urbanského, který ve Vyklicích žil a zemřel roku 1759. V kapli našla své umístění i dřevěná plastika Madony, pocházející snad ze starší kapličky, která zde kdysi před touto barokní stála. Vyklický sochař Urbanský zanechal své rodné obci ještě jedno dílo, kamennou plastiku Krista Trpitele z roku 1738. Jak asi v minulých dobách obec vypadala, si můžeme udělat představu pohledem na několik hrázděných stavení, které se ve Vyklicích dochovaly. Na křižovatce stojí kamenný barokní křížek. Zda také tato plastika pochází z urbanského dílny, není doloženo.
Regulace obcí protékajícího potoka pochází z konce minulého století. Dolovat uhlí v obci se začalo již v roce 1820. Byla tu postupně otevřena řada šachet, jež všechny patřily hraběti Westfálenovi na Chlumci, který je roku 1891 prodal mostecké horní společnosti. Ještě před prodejem šachet stačil však hrabě postavit ve Vyklicích hornickou kolonii, jež se dodnes zachovala. Tuto kolonii hrabě prodal mostecké společnosti spolu s úhelnými šachtami a budovou ředitelství. Svým řešením a uspořádáním poskytují tyto domy obraz kasárenského typu bydlení s malými byty. Vedle početných rodin tísnili se v nich i svobodní námestní horníci, jejichž poplatek za ubytování byl často vítaným příspěvkem k obživě hornické rodiny. Na vyklickém katastru stojí i takzvaná Chabařovická ocelárna, postavená v roce 1894 Arnoldem a Kresem. V posledním údobí své existence, než obec ustoupí důlní činnosti, získala a podržela si titul Vzorná obec Severočeského kraje.